A jak jsou na tom lidé se svými znalostmi, tedy jestli se orientují v historii naší země, to jsme zjišťovali v ulicích. A aby to nebylo tak snadné, připravili jsme si pro ně i jeden malý chyták. Kdy vznikl první samostatný československý stát? 18. A který den? To jako na, no dneska. 1918. A který den? Tak to nevím vám povědět, absolutně. 28.10.1918. Tak já vám poradím rok, 1918. A co den? 19, a já myslím, že to 1. ledna. Bylo to roku 1918, ale který den? Ježiš, no tak to já teda teďka nevím, jaký den to bylo. Dneska je svátek státní, že jo? Ano, to je. Nemohlo to být dneska? No, vlastně je to pravda, no. Ano, takže ve čtvrtek, že jo. Kdy vznikl samostatný? Tak 28. října 1900. Ještě trošku? 18. 1918, ano. Příjemně mě potěšilo, že lidé znají naše státní symboly. Zajímalo mě totiž, kde je na naší státní vlajce žlutá barva. My nemáme žlutou na naší vlajce. Teď jste mě teda překvapil. To nevím. Nevím. A jaké tam máme barvy? Modrou, červenou a bílou. Tak žlutá není? Není. No vidíte to, co mě blbne, co mě blbnete. Žlutou barvu? Já vím jenom o červené, bílé, modré. Super, a červená je dole.